Johnny Ann, so is he gonna score or not? No, she touched it so close! Johnny Ann mi dal zobrat, ale co mě naštval, protože jsem to málem měla, navíc to šlo kousek, takže příště, hoku, příště. You let me... So close! Dominik mě taky naštval, že jo, já jsem spoustu těch střel, jako vychytala směr, ale neměla jsem je, takže vyrostu do příště. Wow. I want to save! And you lost the jackpot! Vašku, ty ze mě udal hvězdu, díky, to jsem jednou byla já, ten frajer. Final shot! Who's gonna win? Save!